krásu, čtete, víte, či také téma Fall Guys nový season? Budoucnost, to je mega cool. Mají tam být nějaký nový věci. Takže, na YouTube zkusím rychle najít trailer. Takže, koukneme teda na sezónu 4 ve Fall Guys. Uvidíme, co nám přijde novýho, takže si pustíme teda trailer. Mám trošku potišejc. OK. Jasný, budoucnost. To co je za skin? Lasery, ok. Nějaký čudliky a nějaká nová věc, ok. Hexagon. OK, nějaká nová minihra. Jo, tady je po tom okruhu. No! Season 4, Jump in March 22. Dneska. Jo, a tohle to má naznačovat spolupráci s tím, yes, s Among Us. Ale vypadá to v pohodě a jdem na to kouknout, jdem to zapnout. Já nemám to update, shit. Tak zapínáme teda Fall Guys a kouknout. Co na nás první skočí? OK, zatím loading. The Show of 4041. OK. Nové skiny, to je ten nový pack, jak mají každou sezónu. Tak. Nové kostýmy a nová mapa. Jo, oni jsou ve hře challenge, to ani nevím. Shop. Jo! Hned nějakou příšeru máme v shopu, ale to je docela nuda. Battle Pass můžeme projet. Projedeme Battle Pass. Takže Battle Pass Season 4, nějaká příšera. To všechno budou asi jako příšery. Spodek. Nějaká barva, kunoty. Spodek skinu. Jo, to co má za odsaz. Žralok. OK, takový žralok jakože z budoucnosti. To jsou nějaký boty taneční. LOL, disco koule. To co je... Jo. OK. To je něco jak květináč, nebo nějaký tepláky? Nějaká barva? Aha, to je toho, to je z toho. Z Among Us, jo, a to nevypadá špatně. Kam to se mi docela povedlo. Já jsem zjevají na Fortnite skin, až přidaj. Okej. Okay. To jsou kalhoty. Jsou strašně podobný k ninjovi, celkem. Co? To co je? To je, jo, ha. Ta příšera v té hlavě. Ježíš, OK. A tohle vypadá jako UFO. Jo, to vypadá jako UFO, spodek. Jo, i ty nohy jsou jakoby vidět. A poslední takovejhle skin. Takovej Fall Guys skin z budoucnosti. Takový záporák mi to připadá trošku. Dáme si asi ten nový mod. Měl by tam být novinky, ty nové mapy. Tohle už je ve hře, ne? Jo, to je Počkej, jo. To je akorát udělaný jakože... Detran, jakože musíš doběhnout do cíle. OK. Tohle si myslím, že je dobrý, že tohle přijali. Tohle už tam mohli mít od začátku. Tohle podle mě není špatný. Ty krása, bacha, to je strašně rychle, který hodně lidí, tak to je hard. Dobrý. Bacha na díru. Good, good, good. Jak už lidi padají dolů, akorát myslím, že nevypadávají. Je to menší a menší, takže bacha. Musíš jít dokonce skákat. Dobré, dobré, vypadá, že to dám. A vypadá, že to doběhnu, let's go! Hej, ty šmejde. Dobrý. Jo, short. Kir. Cute. That you had. To musím přeskočit, halo, to jde. Co? Aha, tady je mezera, ježišmarja. Jako by to napadlo. Jo! Jedu. Kámo, to je dobrý, ale... Bacha, lasery! Oh, to si děláš srandu. No to...
Kámo, mlčit. No, výborný, tak to rychle objedem. Dobrý, jsem tam. Pome. Co je toto? What the fuck, já nic neslyším. OK, tady se jsme jako pod vodou, myšleno. Krása, ale za chvíli mám za první kolo za sebou. Jau, zase ty lasery. OK, 28 lidí postupen, nevím, proč tady je to volný. Tak. Jo! Easy. Úplně do finále mě to odpalilo, nebo na postup. Mám to. Jednoduchý. OK, vypadá to... Ne, doufám, že to není týmovka. Co? OK. Kámo, to vypadá dobře. Jo, my jsme na lodi a ta loď, jo. Něco podobného už ve hře je, akorát, že prostě stojíš a ono to jede k tobě. A jestli se nemýlím, tak my s tou lodí pojedeme, ne? Jo. Lol. OK. Teď tady bude sranda, ty kráso. No. Ten laser. No, dobrý. Kámo! OK, to jsem se dostal tak. Dobrý. OK, teď tady budou lítat, ježišmarja. Nějaký hvězdy. Sleduj toho raketáka! Bacha. Ale to nesmím schytat. Jou, to bylo těsný. Rychle do cíle, rychle? Dobrý. Pusně. Šmejde. OK, to máme. Ne! Aha, tak to jsem asi vypadl, no. Takže tady to není... Tady prostě postoupí všichni, když se dostaneš do cíle. Do pytle, nevadí. Let's go, a to je ona. No pome. Kamo, má ten Among Us skin, co ti dává? OK, tak to bylo celkem easy, takže jsem to doletěl. Jo, to je, jo, jasný, tady musím na tajto. Dobře, já. Jo. Co ty čudliky? To ty čudliky jakože skáčeš. OK, dobrý, tady jsou lasery zas. Blbý lasery. Kamo! To kdo vymyslel toto? To bylo těsný. Kdo to, Ježiši Maria, to jsem nevěděl. Jdeme tudy radši. Ještě mohl stínout speedrun, pome. Jo, to dáme, jo, dobrý. Dobrý. Ne, to jste nepřidali. To je teda pátá nová mapa, jo, a co mám dělat? Mám dát koš typu, ne? Logicky, když to je basketbal. Jo. Dobře, já, let's go. Musíme rychle zabrat. Dobrý, já dám koš. To nevyletělo. 5, 6. Už letím do cíle. Je tam. 10, let's go, o 2. No jo, 15, 16. No jo, let's go. Jo. Takže vezmeme jeden. Jo, a zabíráme políčka. Jo, je to tak dělaný. Jak jsem si myslel. To není špatný. Tady jde o to, jak máš dobrý teammatey, no. Mám? Nemám. To je blbý. Se mi vůbec nelíbí. Dobrý, máme. Je takový, hej, pustně. Můj, nevím, co to je. Moje věc. Ži, kámo, o 150 kousků. No. Kam chceš teď běžet? Já nic nevidím. Jaj. Nevadí, no, bohužel. No, jestli bych chtěl ohodnotit teda tady tu novou sezónu, tak... Mapy jsou v pohodě, akorát si stejně myslím, že to není něco extra dobrýho. A je problém s tím, že stejně ta hra zase bude umírat. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. A kdybych to měl ohodnotit, tak bych tomu asi dal... Tak tý sezóně, ne, tomu Fall Guys jako byl. Asi 7-8. Takže, jestli se ti video líbilo, to je nový season ve Fall Guys, tak budu rád, když hodíš like, odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.